Já jsem hudební skladatelka, improvizátorka, performerka, působím na mezinárodní scéně, hraji na spoustu nástrojů, hraji na akordeon, hičiriky, bicí, syntezátory, zpívám, hraju na klavír. Pohybuji se v tanečních kruzích, tak ve výtvarných kruzích. Takže moje tvorba je hodně široká v rámci umění. A mám za sebou vlastně nějakou klasická studia. A z toho nějak vycházím a to nějak vlastně rozmělňuji, tady to vzdělávání, kterým jsem prošla, pak v další mé tvorbě. Mě zajímalo vlastně, jak se svět kolem nás může projevit v hudbě. A zajímalo mě to ve smyslu hodně konkrétním, že třeba vezmu tu foukací harmoniku jako objekt, tak ten objekt už sám o sobě zní. Ale kdyby mě zajímalo, jak zní tvar té harmoniky, tak bych ho třeba překreslila na papír a třeba tu kresbu otiskla do notace a pak bych to dala hráčům hrát. A tím pádem bych ozvučila jako kdyby ten tvar té foukací harmoniky. Takže mě v jednu dobu mé vlastně kariéry zajímalo, jak ty všechny věci se dají rozeznít a ty tvary, jak se dají rozeznít. Mám velkou skladbu pro orchestr, která se jmenuje Vodní turbína a tam jsem zpracovával konstrukční plány vodních turbín, jo, protože třeba zase se to vztahuje nějak k mému rodinnému backgroundu, že můj otec pracuje v továrně, dělají vodní turbíny. Ne? Tak vlastně beru ty konstrukční plány, beru ty číselné popisy a tam bylo fascinující vlastně, tam je tabulka čísel, které popisují ten tvar. A to mně přišlo jako notace nějakým způsobem. Jo? Čísla vlastně vyjadřují tvar. A to podobnou věc vlastně vidím v té sonifikaci, vlastně já ten tvar chci vyjádřit v té notaci. Takže já jsem vzala tu číselnou tabulku a myslím ručně 800 výpočtů vlastně jsem to převáděla do hudebních výšek, rytmu, instrumentace vlastně do toho celého orchestru. Takže to bylo taky vlastně taková jako sonifikace. Tam vzniká něco, co třeba z té hudby, co jsem se naučila ve škole, jde trošku do protivky, nebo nemá stejnou logiku. Ale zároveň je to úžasný, když můžeš vlastně zkoumat různé logiky různých věcí.
environment, co budu dneska večer hrát. Používám akordeon, foukací harmoniku, hlas a zpětnou vazbu a mám k tomu 12 grafických partitur, které jsou studie pohybu od středu do kraje. Takže vždycky prostě jednoduchý studie. Začnu uprostřed a vidím vlastně, kam se mě to odvine, když jdu ke kraji. A vznikají spoustu jako zajímavých tvarů, já jsem jich dělala jako desítky a vybral jsem jich 12 prostě pro tuhle kompozici. A vlastně ze začátku jsem měla třeba jenom 3-4 a začalo mě to generovat takový nějaký apokalyptický sny, jako úplně tam jako padá měsíc a pak vlastně jako teda všichni umřem nebo něco takového. A tak mně to přišlo hodně zajímavý vlastně, co mě tady ty kresby vyvolávají. A tak jsem v tom pokračovala a vlastně začala tady napřed bylo pár prototypů té skladby a vlastně se to jmenovalo různě. Napřed to bylo jádro, pak to byly extended parts a nakonec to je skladba prostředí, environment. A mně přijde, že vždycky, když ji hraje, tak se vlastně dostávám do nějakého, nějak jdu do hloubky jako mysli. A zároveň to připomíná pohyby vesmírných těles, takže to je nějaké jako takové propojení. A jo, i ta intuice na tom papíře vlastně, jo. Nevím, co mnou jako probíhá vlastně kreslit tady ty tvary. Vlastně tím akordeonem, harmonikou a tu zpětnou vazbou napřed vytvořím prostředí, takový nějaký jako vibrující prostředí, který je hodně aktivní, do kterého pak zasadím ten hlas, který se hýbe ve tvaru těch grafických partitur. Takže ty grafické partitury jsou předlohou pro ten můj hlas, který já zasazuji do toho prostředí. Práce s prostorem, ta se vyskytuje asi jako v hodně mých skladbách a většinou to reflektuji zpětnou vazbou, feedbackem, kde vlastně můžete vidět i dneska v tom vystoupení, co budu mít. A tenhle prostor úplně vím přesně, co mě evokuje, protože když jsem měla zvukovou zkoušku, tak mě ta zpětná vazba dělala úplně zase jiné věci než v jiných prostorech. Takže zpětná vazba je element takový riskantní v mých skladbách. A já ji tam nechávám, aby vlastně ona mohla odrážet ten prostor v přímém čase. Když přijdou lidi, ta zpětná vazba se zase změní. Jo? Takže ona odráží naprosto spolehlivě těm frekvencema tu situaci, která se děje v té místnosti. Jo? A vím, že třeba včera jsem hrála v Drážďanech a tam se mi generovalo spoustu nízkých frekvencí. Dneska mě to úplně vylítávalo, protože ten prostor je obrovský, tak mě to vylítávalo do takových jako strašně vysokých frekvencí, tak s něma budu muset pracovat během dnešního vystoupení. A taky jsem vychytala, aby tam byly i nějaký střední, jo, když si dám takhle nohu přes nohu. Takže tohle je třeba jeden ze způsobů, kterým ten prostor reflektuje a kterým ten prostor nechám vstoupit do té skladby. Jo, takže si to risknu, i když to třeba prostě je to nespolehlivý, ale vždycky to musím vyrovnávat před tím publikem
Je to taková jako něco reálného. Já vždycky doufám, že jako co nejvíc lidí může poslouchat moji hudbu. Bych chtěla, aby to byla hudba pro každýho a aby si každý v tom něco mohl najít. A někdy je to, když lidi se vlastně pohybují s tou zpětnou vazbou, je to, že vlastně se pohybujeme na tenkým ledě. Tam, když se někdo vlastně pohne v publiku, tak mi ten změní tón. Takže ono je to prostě hodně o tom vlastně jako sedět a nechat to vlastně jenom fungovat v těch uších a v té hlavě. A tam se toho děje pak hodně. To je taková komplexní situace, kde vznikají rozdílové a součtové tóny a kde vlastně vznikají tóny, které já nehraji, které vznikají v uších v rámci psychoakustických jevů. Někdy mně přijde, že právě to klasické vzdělávání k tomu úplně nepotřebuju, ale že možná to klasické vzdělávání mě vycvičilo k nějaké kreativitě, ale já myslím, že tady ta kreativita je vlastně všude přítomná a strašně mě bavilo, kdyby to dělali všichni. Takže ve své tvorbě se snažím i propagovat nějakou přístupnost k té hudbě a ke zvuku a ke kreativitě. Takže třeba někdy za mnou přijdou lidi, jo, a třeba řeknou, jo, to bych mohl dělat taky. A to mě strašně baví, protože říkám, jo, tak to dělej, protože jo, že vlastně od jisté doby nebo v části mé tvorby jsou věci, které fakt najdeš v každodenním životě a myslím, že každý člověk se k ním může nějakým způsobem stáhnout.